A tohle bylo jejich vystoupení, které mělo název Svatba na ledě. A samozřejmě připomínalo jejich životní osudy, protože Šenová s Čajem jsou od roku 2007 manželé. Dvakrát ženatý byl také a je Jevgenij Pluščenko a s Šenovou a Čajem má i jiné společné věci. Třeba také pokus o návrat kvůli olympijským hrám ve Vancouveru, který v jeho případě nevyšel. Nicméně také Pluščenko je trojnásobným olympijským medailistou a hlavně jedním z nejoblíbenějších bruslařů všech dob. Jevgenij Pluščenko stále charismatický, stále plný energie a stále i výborný skokan. Když jsem připomínal jeho 3 olympijské medaile, tak je třeba dodat, že je jediným krasobruslařem od 30. let, kterému se to v mužské kategorii podařilo. Nadále slibuje, že se znovu vrátí na amatérský led a znovu bude závodit, i když v současné době mu Mezinárodní bruslařská unie vlastně už loni na podzim odebrala kvůli účasti na krasobruslařských show status amatérského závodníka a tudíž musel by do té doby podniknout některé kroky. Nejsou ale nevratné, takže je možné, že se Jevgenij Pluščenko opět více či méně překvapivě znovu na krasobruslařském amatérském ledě objeví. Do té doby bude určitě těšit dál spousty diváků svými exibičními vystoupeními, které ho udržují v solidní fyzické kondici. Jediná soutěž, kterou od olympijských her ve Vancouveru absolvoval, byla soutěž Japan Open v říjnu roku 2010, kde bylo možné doplnit každý z kontinentálních týmů o jednoho profesionálního krasobruslaře.
a Pljuščenko tam startoval v týmu Evropy.